Zdravím dámy a pánové a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme náš první díl z naší nové série, kterou bych na tomto kanále chtěl začít. A ano, jak už jste si mohli přečíst, bude se jednat o hru Sleeping Dogs, který je vlastně předělávka GTAčka, tak jako známe, do čínského prostředí. Musím uznat, že samotná hra se mi líbila, co jsem se díval, ale nevím ještě, jak moc to bude dobré, optimální, protože vím, že někteří lidi na to nadávali, že to je zabugované, že tam jsou nějaké problémy, takže věřím, že nějaký bugison nebo něco tady asi taky najdeme, ale uvidíme. Každopádně, co se této hře děje? Vy jako policista v utajení se máte infiltrovat do nějakých gangů a následně prostě máte špionovat pro policajty a samozřejmě pomáhat i gangstrům, aby netušili, že jste policajt. Přiznám si, že tohle je docela zajímavý a hodně mechanik se mi tu líbí oproti GTAčku, ale to uvidíte až v průběhu hry. Jinak berte to s rezervou, tahle ta hra je čistě z roku 2012, takže nečekejte žádnou postmodernu, ale i tak vypadá, že by mohla být OK. Tak jo. Nicméně hra bude dohrána na standardní obtížnost. Vidíte, že jsem tady něco zkoušel teďka před chvilinkou, ale to už nikoho zajímat nemusí. My jdeme na novou hru. Hra bude dohrána na Full HDčko, na standardní obtížnost a já doufám, že si ji užijete. Jdeme na to. Tak, jdeme na to. Pojď. He's early. I'm not fucking blind. Relax, old boy. We're on the same side, remember? The other gate tune more. Wait. You're more for? Yeah. You got the money? Wait. Yeah? Look, I can get you 3-4 keys a week if you want. Daddy. What? My shit's not good enough for you? Wait, don't pass a mess, yeah? Me, I'll be like, things out. Why you? Calm, calm, my friend. Just relax. Are you crazy? No, don't. Maybe we can sort something out, huh? Hey, Hong. You see him doing my bingo. Fucking hell! Don't do it, man! Don't do it! Let's go! OK, zdrhačka začíná. Jinak omlouvám se za tu myš, co tam byla, nevím, kde se tam vzala, ale budíš. Každopádně máme teďka zdrhnout. Tak. OK, šup. Přeskočíme. Další přeskok. Pojď, čene. Tak, ty vogo, ale ten parkour je tady hodně dobrý. A je, už tady je hongkongská policie. To není dobrý. Jinak, nevím, mně se prostě ta tematika toho Hongkongu strašně líbí v téhle hře. Tak, pozor, ženský uměte, procházím, omlouvám se. Jo, my tady všechno zničíme. Tak, policaj. Tak, dobrý. Naštěstí jsme nemůžeme zabíjet, bo jsme u policajtu, takže není dobrý, bo jinak budeme mít špatnou karmu. Tak. A jo. Tak, omlouvám se, promiňte, pardon. Ty vogo, zase? Nezastavuj se! Pojď, chytí se. Tak.
Dovolením, promiňte, utíkám. Ty vole, ne! Dobrý. Jackie, mom. I can't fucking believe it. What are you doing here? When did you get back? Well, wait. Man, you look like shit. Hey, fuck you. You know, 15 years to do that. You know, we're not kids anymore. Whatever, man. Ask anyone. Jackie Ma still looks good. Jackie Ma is still the same old. But good to see you. So what the fuck? They finally deport your ass from the United States? No, it was mutual. Time I came home anyway. Yeah, lock up. Home sweet home. So what'd they get you on? Nothing that'll stick. Ha! Well, don't let them pin any extra shit on you. Fuckers will try, let me tell you. Once they hear you're from Old Prosperity, happens all the time. Hey, so you still in touch with any of the guys from there? A few, you know. People kind of go their separate ways, but... You remember Winston? He's moved all the way up to Red Pole in the Sun On Yi. I've got a couple of things going with him right now, matter of fact. Huh. Red Pole in the Sun On Yi. Shit, Dog Eyes always said he'd be running that neighborhood. Oh, Dog Eyes is a Red Pole too. And still a total poke guy. He was the one who got Winston in. They were pretty tight back then, but now... Hey, wasn't Dog Eyes hanging with your sister? Yeah, it was a long time ago. Hey, remember when we were kids and you stabbed Dog Eyes with a pen? You totally saved my ass that day. Oh man, I gotta tell Winston that story. He'll fucking love it. Man, Wei fucking Shen in the flesh. I can't believe it. Jackie Ma! Looks like I'm out of here. Hey, Jackie. So look, if you and Winston ever need help with any of that shit you got going on with him. Of course, man. Look me up when you get out. It'll just be like old times. Seems that the evidence against you has failed to appear. How do you explain that? You must be a very dangerous man, Wei Shen. That is exactly what we want people to think. I trust that my men weren't too rough on you, officer. You might ask them the same question, sir. Those guys are out of shape. It paid off, though. I made contact with Jackie Ma. I'm in. Good work. Use him to get close to Winston Chu. Do whatever it takes. Raymond here will be your handler. You'll report everything through him. Our intel suggests that Winston is looking for muscle. You need to find a way to make him trust you. I've done this before. Not in Hong Kong. American gangs, even Asian ones, don't compare to the Triads here. The Sun On Yi is the most powerful gang. Look, Raymond. Your name's Raymond, right? Yes. I grew up with these guys. I know who they are, what they are. All the intel reports in the world won't give you that. We want the Red Poles. The lieutenants, like Winston, all of them. And most of all, the Dragonhead. Candidly, Wei, previous attempts to get close to him haven't panned out. We don't have much to go on. That's why you're here. I'm hoping that you can bring something more to our investigation. I understand, sir. Look, the sooner I'm on the street, the sooner I can start. Raymond will be in touch. Oh, and Wei! Good luck out there. Respectfully, sir, are you sure about him? He'll be under extreme stress maybe for a very long time. Now, I'm not sure he has the discipline to hold up. According to the file, he has a history of extreme behavior. Yes, and an astonishing number of convictions. He obviously blames the Triads for what happened to his family. It could turn into a vendetta. Raymond, Wei Shen.
is perfect for this job. Wei Shen? Man, this is going to be great. Yeah, thanks again, Jackie. I appreciate the intro. No problem, man. By the way, you know I tried looking you up a few years back, but I couldn't find shit. Do they have internet in America? I think they're getting it next year. Guess you were in prison or something. Come on, let's get out of here. Still getting used to being back, huh? Yeah. No, nádhera, ty vogo. Takže tady můžete vidět, jak se prostě spolupracuje v Číně. Buď jdete, nebo ne. Ale jako musím říct jednu věc, ta čínská kultura mi nikdy nepřestane udívat. Oh, kachínky, grilované. What? No, to je přesně o čem to mluvím. Některé věci tady budou hodně divné. Distrustful of new faces right now. It's wild and paranoia. Sun on Yi had a rat. From what I hear, have a quick death. Made it real slow and painful. Jako hodně mi to připomíná, aspoň podle mě, tak vizuálně mi to fakt připomíná GTA Vice City Stories, něco na ten způsob, tahle ta hra, a jako nevypadá to špatně. Jackie, you know my parents don't want you to talk to me. Your parents don't even know me. Once we get to know each other, they'll love me. Leave him alone! I'm gonna call the cops! Hey! You don't talk to her like that! Stop it! Get off him, I don't care who you are. Let go of Jackie, no. I'm gonna fuck you up! No, okay. Takže má bytí. Ty vogo, ale ten kombat je tady hodně dobrý. Tak, dobrý. Počkat. Jak to je? Rob. Aha, já musím... Vesterkej do mě. Tak, dobrý. Dobrý, kopačky. Ty vogo, dobrý. Počkat, můžete z řetěže zjít až 4 slabé útoky a na závěr použít silny? OK, takže raz, dva, tři, čtyři. Ne, kurde, tak to je hodně blbý. Raz, dva, tři, čtyři. Dobrý. A další. A znovu? Tak jo, tak pojďme. Aha, F-kem. Je. Tak. Tak pojď. Ty vole, ty zmetci se nechtějí nechat. Tak, dobrý, pořádně to tady vyfackáme. Tak, přehodíme. Počkat, tady by měla být nějaká interakce i s tím. Tak, dobrý, výborně, počkat. Tyhle ti typci se... Tak, pojď. Pojď, kamaráde, tak. No pojď, já ti chci do toho prašit, no pojď. Ale furt jenom tyhle ty chvaty. Benchy. I'm still here. Tak, je to pořádně to tady. Dobrý, vypadá, že je to v klidu. A ne, ještě. Tak, dobrý. Ježiš. Aha, dobrý, OK, já můžu. Aha, počkat, ne, vem ho. Šene, nedělej blbosti. Tak, a zavíráme.
Ty vogo, to je jak z těch starých filmů normálně. I look nasty, you okay? Yeah, I'm okay. Bunch of fucking assholes. So, everything's cool? Well, you're welcome anyway. Come on, Jackie. Let's go see Winston. Here we are. Winston's mom owns the restaurant. Whoa! Where the fuck do you think you're going? Relax, man. This is Wei. Wei Shen. I told you about him, remember? Fuck! We can't keep track of your bullshit friends, Jackie. No outsider. He's not an outsider. He's from old prosperity. Like us, Ho Chi all day, Jama. Wei's old school, you know? I grew up with the guy. Old prosperity, huh? Think I won't gay that leg, eh? I've been on vacation. Jackie said you were looking for people. Oh, Jackie Bug, eh? No. You should have seen it, Winston. Wade just beat up like 10 of Dog Eyes guys in the market by himself. Hi, man. They attacked us. Seems to me you could use some better help. Winston, I don't like this cocky little fucker. Wait a minute. Dang Yatsun, I do remember you. You had a sister, right, Hamaya? Yeah, Mimi. Mimi Shen. I remember her. Hung out with Dog Eyes. No offense. Dan I sucked to Bauga. Where's she now? She's dead. Ah. Sorry. Oh, you see her. So, 10 guys, huh? You fearless? Or just crazy? Try capable. We'll see. Conroy, you know that problem we got in the market? Why don't you take Wei with you? Hey, Jackie, hang back a second. I want to hear more about your friend. All right, you want to be a tough guy? Let's see if you can handle yourself. Dude, see what he's got. Great, that's all I fucking need. So you're the tough guy. Ale ježiš, už zase další. Aha, počkej. Ečkem, ečkem můžu blokovat. Oh shit. Takhle, okej. Okay. Proč je na ečku? Ty vole. Wipe that smile off your face. Come on. Fight back. Ty vole, to Ečko je strašně blbe. Aha, já mám přežít. Tak, dobrý, už se začínám na to zvykat. Oh shit. 10 vteřin. Tak, uni. Tak, pojď! Hello, boys. Holy shit. Dog Eyes. A je, další nějaký kokot. Hey, any government done here? Boss, we were just leaving. Dala, huh? And it was just getting interesting, too. Winston, my old friend. So good to see you. How's your family, huh? What do you want, Dog Eyes? Oh, Winston, wait. Brother. I just came to talk to you, man. For old time's sake. Let's work something out here, okay? We can share the night market, huh? We're both Song Ong Yi. Both grown men. We shouldn't be fighting like children. Hey, who's the new blood? It's Wei. You remember Mimi Shen? Back when you first started getting girls with Big Smiley? Oh, Mimi. Oh, yeah. First girl ever sucked my cock. Yeah, so what? Wei's your brother. And I was the first guy who ever stabbed you. You remember me now? Whoa, Wei, what the fuck, man? Seriously, Wei? I apologize.
I'm really sorry. Your sister blew me. The night market is mine, Dog Eyes. You got Siwa in the warehouse. That was the deal. So stay the fuck out. Hey, tell your sister give me a call, huh? I wouldn't mind giving her a mouthful. He hasn't changed. Yeah, he has. He used to be my friend. Jackie, you two go to the night market. You make sure people understand that I'm in control, not Dog Eyes. Got it? Got it, boss. Momentai. And you fuck up anybody who tries to get in your way. I want to send a fucking message. No okej, okay. Ty jo, tak tohle to bylo, obdivuju od Shena tu jeho trpělivost, protože já bych byl fakt, počkat, co tady, můžu něco koupit? Ne, nic, takže budu asi muset jít s tímhletím blbcem zase. Tak. Jo, Čína tam je nikde, přestane udívat. Ale víte, co je docela divný? Že ten náš hlavní šéf, co je? Je blonďák. Já jsem v životě snad neviděl s prominutím Číňana, který by byl blonďák. Pokud si to vysloveně nebarví, ale jako to bych šíleně pochyboval. Ale každopádně uvidíme. Jako je to každopádně divný, ale budíš. Já bych se měl najíst někde, protože mám jenom půlku života. To není dobrý. Tak jasně, fejkové telefony. Tak, uhni. Ty vole, jako fakt. Docela bych uvítal, kdyby to bylo více. Prodejce elektroniky. Vyber peníze. Vydírat, OK. I understand. How can I help? Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him. Period. Of course, no problem. Okay. You need anything? Just come ask. Tak, můžeme běžet konečně. Běž za pro. Počkej, za prodejcem. Aha, tam musím jít. Tak, počkej, kde ho máme? Tam je další elektronika, nebo co to je? Počkat, zmrzlina za 15 za 15 dolarů? Počkat, tady měly být juany, ne? Hodinky. OK, tamhle je ten blbec. Tak, pojď. Tak, pojď, stavej. Tak, zavolej si kamaráde, linku bezpečí. Tak, už budeš v pohodě? No, dovej to nějak pochopí. Tak, dobrý, máme všechno. Co, můžu si něco vzít, koupit? Něco k jídlu můžu? Ne. Ne, já ho nezabil, jenom jsem mu dal trochu menší nakládačku. Nic, co by se za týden nespravilo. Dračíko. Aha, dobrý, to je zajímavý. Tak, další. Dobrý den. OK. Ty vole. Ale no tak. Au, já zapomínám furt. Aha, dobrý, OK. Shit, ty vole, já dostanu přes držku od... Do prčic. Ty vole, no tak tohle to bude hodně zajímavý se naučit. Já chcipnu hned v první části. Já se potřebuji najít něčeho nebo něco. Počkej, já zkusím, jo, aha, tady je safe dokonce. Tohle by myslím, že mělo dát, tahleta svatýnka. Tak. Výborně. Tak, pomodlíme se, zapalíme si svíčku.
To jsem zapomněl, že tady jsou místo saveu tyhle ty věci. Tak, dobrý, jsem ready. Teď už mi žádní bobci nenakopou. Tak, pojď ty zelináři, kde seš? Rozkopu ti ten tvůj klerámek pro prostředně. Everyone has business with Winston. You're gonna pay up, you understand? Go tell Winston to stick a back toy up his ass. Ale no, tak. Okay. Tak, dáš to. Tak, pojď. Já ti ukážu ty zmetku. Oh shit. Tak, ještě někdo? Pojď sem ty zmetku. Tak pojď. Tak, pojď se proletíš, kamaráde. Pěkně. Tak, zaplatíš nebo nezaplatíš? Nebo ti to tady srovnám se zemí? To je, všude kde já pracuju, tak je to lepší než do guys. Ježiš. A, vepřové, jasně. Tak dáme si vepřové. Tak. Tak, děkuju ctivě. Tak, tady tohle se mi hodně líbí. To je řezníka? What the fuck? To kdo tady zase jde dělat? Tak jo, čas za toho vlítnout. Oh shit, aha, já nemůžu používat. To prčit, já nemůžu používat. Tak, jdi s tím do hajzlu. Tak, dobrý. Tak, pojď sem. Tak, pojď, kamaráde, tady ti zavřu. Ty vole, vem ho. Tak kde je něco, co můžu udělat? Tak, dobrý. To je všechno? Pojď sem. Ty vogo, můžeš jít, ty kuchtíku můžeš jít do hajzlu? Tak, dobrý, vyřízeno. Nejí na tradnou rvačku. OK, máme nějaký ten poplatek. O, $300 nebo 300 hongkongských jenů. Já si musím na to zvyknout. Počkat, tam je někde oblečení? Tak, běžíme. Jako mrtě se mi to fakt líbí a hlavně ten parkour je hodně fajn. Tak, pozor, pozor. Tak, tady musíme zase na čínskou tržnici. OK. A je. Takže 500 hongkongských dolarů máme. Takže co máme, trička nebo tílko? Hodíme tílko. Kalhoty, ježišmarja. To vypadá katastroficky. Ty vole, fakt tohle to vypadá hodně katastroficky. Ale jo, já si to vezmu, já to chci. Tak, boty. Vezmu, všechno beru. Aha, OK. Nějaká čepice? Ne. To kšenově rozhodně nejde, řetízek. Aha, tak to ještě nemůžu asi používat. Dobrý. No, vypadám jako šupak, ale prvotřídně dobrý šupak. Ty bogo, jaká to je oblečení, fakt jak chci. Čo, nejde to někde se sejvnout? Jo, tady můžu zase sejvnout. Ne, aha, nemůžu. Počkej, kde to mám mít? Já musím teďka
Ne, díky, nepotřebuju ice cream. That was awesome, man. All this teen, it's like you were born to do this. Hey, Jackie. Hey, Montel, hey, what's going on? Just keeping an eye on things. Yeah? What'd you see? I tell you what I didn't see. Nothing to be impressed about. I'm watching you, new guy. You fuck up. What? We're gonna throw down? What kind of grade school shit is this, huh? I work my ass off all day, so fuck off and grow up. Jackie, you're coming with me. We got something to take care of. And you. Don't fuck with me. OK, mise dokončené. Zkušenosti pro policisty něco máme a zkušenosti pro triády taky. Získáno 800 hongkongských jedů. OK. To je dobrý, to se mi hodně líbí. Tak jo. Co to je, prodejce něco chce? Tak, co potřebuješ? Mrs. Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant? All right. Okay. I want to hurry. I heard dog guys are sending reinforcements. You should probably be gone before they get here. A já teďka nevím, počkej, jak se dostanu ven? Aha, já potřebuju asi tudma. Jo, já se musím zorientovat podle tohohle. Podle té minimapky. Tak, pozor. Aha. Ne, neboj, nepotřebuju nové, já vypadám úplně luxusně s tomhletom. Tak, pozor, s dovolením uhněte, promiňte, pardon. Tak, už bych tam měl každou chvíli být. Tak, gold, Vy si zase chcete, někdo si chce hrát, co? Dej pokoj! Oh shit. Tak, pojď. Já ti dám. Tak a přímo do půlek mu. Tak pojď, půjdeš do automatu, hajzl. Tak šup. Ještě někde, o to můžu vzít? OK, ukazatel reputace je aktivní. Tak. Tak vem ho. Tak, půjdeš do reprobendy, kamaráde. O, tak šup. Dobrý. Je konec? Tak pojď, ještě tě tady zaklidím. Zavolej si linku důvěry, kamaráde. Tohle se mi brtě líbí na této hře, že tady můžete takhle mlátit různě ty enemaky. Tak, dobrý den, slečno. Tady máte pár hongkongských jenů. Tak, laskavost dokončena. Postup v reputaci, nice. Parada. 200 hongkongských dolarů jsem si viděl. Já říkám, já si tu hodně budu plést ty... Ale vím, že to jsou jeny, ale já tomu budu říkat dolary, protože mi tam hodně mate tyhle ty věci. Každopádně... Co tu máme? Máme tu další misi, ale... Já nevím, jestli už ji asi nestihnu, takže já už to tady pro dnešek zapíchnu. Vím, že to bylo sice takové delší, co se týče tohohle, ale... Omluvte... Nemůžu za to, že tady ukázky jsou takové dlouhé a že tady je první to prokecání a ta hra, že je až teďka na druhém místě, ale já věřím, že nějak se dostaneme, že už budeme pak hrát, že už bude méně těch ukázek a budeme si více hrát. Každopádně, já vám děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když nechte paleček nahoru, po případě odběr, budu rád, když skoknete nějaké starší videa, po případě její jiné videa. A samozřejmě budu velice rád, když mi dorostete za tlačítko členství nebo super díky podpoříte. A já se budu těšit u dalšího videa ze Sleeping Dogs. Mějte se krásně a čau.